Vítejte u nového videa a dneska máme teda sobotu. Je už podle mě něco okolo 2 hodiny. Takže dneska začínám tak jako natáčet trošku později, protože jsme dneska jeli s Honzou kupovat pár dárků. A pak jsme jeli koupit tady ten obrovský strom. Vám pak ukážu. A byl to teda boj, než jsme nějaký našli, ale povedlo se. Honza je teda teď na tréninku, takže mi s ní pomáhala mamka a brácha si ho tak tady postavit nějak. Ukážu vám teda, jaký máme. A koukejte na něj. Já jsem prostě pro zastánce čerstvého stromku. Jsem tak zvyklá od malička a prostě ten umělý stromek na mě úplně jako nedělá ten dobrý dojem. Takže máme takovýhle krásný. Jenom ho trošku musíme asi pak uštipnout nahoře tu špičku, protože tam potřebujeme dát ještě ozdobu. Takže tak. A dneska se ho určitě chystáme. Nebo možná já se za chvilku se ho chystáme zdobit. Takže ho máme takhle krásný vlastně vedle dveří. A vedle toho máme takhle tu komodu. A takhle krásně s tím věncem, to je úplně úžasný, řekněte už i viď. Lebušku, co říkáš na stromeček? Čekejte. Co říkáš na stromeček? Jo. Ty říkáš, že se jdeš poškrábat, viď? No, tak já jdu dát nějaký prádlo do pračky. Začnu trošku fungovat a pak se pustíme do toho stromku. Tak já jsem si teď na stůl vytáhla všechny naše vánoční ozdoby. Tady mám takhle 2 světýlka, protože když jsme kupovali jenom jedny, tak to bylo málo. Takže tady máme, podle mě, tady 150 světýlek a tady je jich 240. Vidíte uši? A pak máme takovýhle krásný červený baňky. A pak máme takový světle zlaťoučký, takhle ještě se zvonečkama. A pak máme tady takový jenom obyč na doladění toho stromečku. Takže my máme takový červeno světle zlatý stromek. A tady ty baňky jsou, koukněte na ně, jsou naprosto úžasný. To je už kubacha, jo? Takhle máme s dárečkem a tady myslím si, že je jedna s, jo, takhle s bruslema. Ty jsou úplně úžasný a všechny jsou teda skleněný, protože já jsem teda zastánce skleněných. Už jenom vzhledem k tomu, že neměníme barvy stromečků, akorát možná občas jednou přikupujeme a pak tu máme ještě takový zlatý prasátko. Trošku to seš ty? Ty jsi zlatý prasátko naše? No, ne, dolu. Tak a my si jdem s Toušem na to pustit, viď? Thank you.
až jsem sem dala pár ozdobiček, co mi zbylo z toho věnce, aby jsme to měli tak jako spojený. A tady máme naše zlatý prasátko. A jsem s tím fakt jako spokojená. Krásně nám to svítí. A je to takový jednoduchý, elegantní, nemám ráda úplně přeplacený věci a na naši špičku si musím počkat na Honzu, protože to nedokážu uříznout sama. Takže takhle to vypadá. A tam máme náš vánoční koutek. To je už, jak mi to pomáhal, viď? Ty jsi to hlídal, viď? Aby to nikdo neukradnul, ty ozdoby. Že jo? No jo. Tak stromček máme nazdobený s teouškem, viď? A já jsem ještě objevila jedny světýlka, taky možná tady povisím u nás nahoře v obyváku na ty tyčky, kde má být závěs, ale my ho tam nemáme. Tak ještě to asi možná dozdobím tam a budeme to mít všecko. Ale je fakt naprosto úžasný. Po nějak to svítí. Už mi přijde, že mám, nebo že začínám mít konečně takovou trošku vánoční náladu, protože do teďka mi přijde, že prostě dělám vánoční věci, ale nedochází mi, že vlastně ani ne za 14 dní už tu budou Vánoce. Tak musím se možná ještě do toho pustit a pak ještě musím jít rychle sestříhat ten vlogmas předtím, než uvidíte tady tenhle, protože jsem se do toho ještě nepustila. A máme třetí adventní neděli dneska už, no. To neskutečně, jak ten prosinec letí. Tak a už svítíme i tady takhle jenom. Takový jezoučký, viď, řekni. Já se jdu pustit do večeře, dneska to bude taková rychlovka, protože se nemoc nechce nic dělat. Takže tu máme taštičky s jahodama. A k tomu bude měkký tvaroh nahoru. Společně asi s mouškovým cukrem a trošku s trochou másla. Tak a máme hotovo. Vypadá to výborně. To je nejdůležitější. Trvalo to asi 15 minut se všem všudy. To bylo pro dnešek všechno a uvidíme. Hele! Pšt! Co? Pšt! To bylo pro dnešek všechno. Jimbo! Já to tam nechám! Co? Já to tam nechám! Co nechám? Já vím, co děláš. Au. Jseš mi úplně, jsi to úplně průhledný. Pro mě. Jim... Zaskočilo ti? Jo, jasně, a teď budeš ticho, viď? Chytrolín. Tak, to by bylo pro dnešek všechno a uvidíme se zase zítra.